Já jsem Koní.cz a dneska si uděláme tutoriál na Adobe Photoshop CS6. Zkusíme si udělat takový abstraktní písmo. Takže dáme soubor, nový, šířka 1200, název si dejte jaký chcete. Písmo. Přesahní vlastní, šířka 1200, výška 720, rozlišení 72 a obsah pozví barvu pozadí. OK, dáte. Já jsem to černě, potom dáte text, berete si nějaký to. Tohle nechcete. OK, tvrdíte, dáte strom A, střed, strom D, potom dáte filtr, záře, stylizace a vítr. OK, všechno necháte a dáte OK. Sám to zvětšilo, potom dáte Ctrl F dáte, sám to jako zvětší, C. Potom dáte Ctrl T, točit o 180, potvrdíte Ctrl F, Ctrl T, otočit doleva, potvrdíte Ctrl F, Ctrl T, otočit o 180, potvrdíte Ctrl F, Ctrl T, otočit od 90, postupně doprava. Tak a máme to takhle hezky. Teďka všude zvětším. No a teď si říkáte, že to bílý není hezký. Takže si dáte novou vrstvu. Dáte si tady překrytí přechodem. A tady si vyberete barvy. Jaký tady z toho. Třeba tady tu. Já ukážu, jak vypadá tohle. Dáte OK. Tak to přetáhnete. Ono vám to bude asi vidět, mě někdo to blbne, že to nejde. Pustíte a budete to mít jako barevný. Potom dáte tady na normální, tak dáte překrýt. A máte to. Je to fakt jednoduchý. Fakt jako, nevím co lidi na tom řeší, že to je tak těžký. To video má asi 3 minuty nebo 2, 3-4 minuty má. Takže to je fakt lehký. Takže mějte si krásně u dalšího tutoriálu nebo let's play se uvidíme. Čau. Čau.